Dobré slunečné odpoledne, vážení přátelé. Je pondělí, 17 hodin a jako každé pondělí v tuto dobu je tady pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A jako obvykle je studiový telefon s číslem 731 720 756 zapnutý a můžete se ozývat. Takže v první řadě dověděl jsem se, že jsou mi přány takové krásné věci, jako že zemřu na duševní nemoc, nebo že mě zkosí rakovina, anebo že už tady dlouho nebudu otravovat a zemřu. Toto vše prohlašují lidé, kteří se odkopali v plné nahotě a postavili se jasně na stranu mainstreamu, postavili se jasně na stranu bruselského diktátu a postavili se na stranu stávajícího systému, proti kterému svobodné rádio neustále je v opozici, staví se za spravedlivost a za pravdu. Takže toto vše mě bylo vyčítáno. Nebo přáno. Víte, dostal jsem mail, kde mi jeden z posluchačů píše, v podstatě mé mail, byla to SMSka a přišlo mi to ze Sankt Petersburgu, abych už nehovořil o Aeronetu a o panu VK, abych mu tím nedělal reklamu. Pokud by se Aeronet neobhouval do svobodného rádia, nejdřív jsme byli podivné rádio, teď byly útoky i na mě, tak bych se k tomu nevyjadřoval. Ale on si toho všiml už i další alternativní média. Alternativní ve skutečnosti média. Protože pokud je alternativa alternativou, tak jasně stojí na straně pravdy a nelže, což se nedá říct o Aeronetu. Podívejte se například na takový server, jako je Zvědavec. Ten tam uvedl článek, že se Aeronet odkopal, protože přesně v tom smyslu, o kterém hovoříme my, tak jestliže se neustále napadá jediná vlastenecká strana v parlamentu, jediná strana, která bojuje za nás, za lidi, tak komu to slouží? Vždycky si to musíme říct, komu to slouží. A teď už se snížili i k tomu, že mě přejou takové krásné věci. Je mně naprosto zřejmé, že umřu mnohem dřív, než nějaký mladý člověk, to je běh přírody. Jenomže ono, my starší lidé, kteří jsme vždy stáli na té správní straně, jsme se postavili na tu stranu už v době, kdy, jak se říká, šlo o kejhák. A my jsme se nebáli. A bylo to v době, kdy tito lidé ještě tahali kačara a dělali kvák, kvák. Nemají o tom ani ponětí. A my, starší, kteří jsme byli na té správné straně, tedy na straně spravdy, jsme se postavili na tu správnou stranu. A stojíme tam i pořád i dnes. Takže to jsou takové úsměvné záležitosti, které v podstatě člověk se musí smát, jo? Protože co jiného, argumenty nemají. A podívejme se například jenom, jak se argumentuje. A znova říkám, je to ze serveru, který je skutečně vlastenecký, alternativní, a to je Zvědavec. A tam se psalo o tom, já si to tady otevřu, tak ještě jednou k tomu Zvědavci. Titulek zní manipulace od AE News, o co mu jde. Každý se jednou odkope, se tady píše. Web AE News vstoupil definitivně do této fáze, tedy do fáze odkopání se.
ve svém článku Další výsměch vlastencům v SPD od předsednictva uvádí. Redakce AN News byla dnes upozornila na další výbušné informace o Robertu Vašíčkovi, který na kandidáce SPD do Evropského parlamentu nahradil Jiřího Kobzu. A to nejen na kandidátce, ale nahradil ho i v pozici místopředsedy pražské SPD. A předkládá jako důkaz čtenáři v článku tuto informaci z SPD. Aktuální místopředsedové SPD Praha Čížek a Vašíček. Zároveň jaksi Aeronet a pan VK zapomíná sdělit čtenáři zprávu z 8. února. Ta vyšla 8. února a píše se tam 27. ledna 2019. Zvoleno nové předsednictvo SPD Praha. Předsedou byl opětovně zvolen Vítězslav Novák. Místopředsedy se stali poslanec Jiří Kobza a zastupitel na Praze 11 Robert Vašíček. Zdroj z oficiálního webu SPD. Vašíček tedy nemohl Kobzu nahradit. Nahrazen pan Kobza byl Čížkem. Ale to není pro narrativ článku žádoucí, uvádí se na Zvědavci. Jde o zřejmý fake, manipulaci či cílené míchání s informacemi předkládanými čtenáři. Jedná se o opakování téhož, vyšší živější článek. Řada čtenářů to vůbec nevidí, kde na to bylo upozorněno. A AF News pokračuje dál. O co mu vlastně jde? Takže, vážení přátelé, Jiří Kobza se k tomu vyjadřoval několikrát na svém Facebooku. Když byl zvolen 27. ledna, tak nebyla ta schůze usnášení schopná. Sám to tam píše. A protože na další schůzi nebyl přítomen pražského SPD pro svoji účast ve Štrasburku, kde je potřebnější než na funkci místopředsedy pražského klubu SPD, tak místo něj byl zvolen pan Robert Vašíček. Já pana Roberta Vašíčka neznám. Nemám o něm dobré informace, ale znova opakuji, neznám ho, tak ho nebudu hodnotit a nebudu ho ani obhajovat. Ale články a tvrzení, že bylo zameteno z pozice vedení SPD s Jiřím Kobzou, jsou lživé. Neskutečně lživé a manipulativní. Jiří Kobza po dohodě s vedením SPD na kandidátce do Evropského parlamentu uveden nebyl. Jestli tam byl původně, tak potom se předsednictvo rozhodlo, a to vím v podstatě od samotného Jiřího Kobzy, který to tam uváděl na svém blogu, nebo ve svém Facebooku, ne blogu, na svém Facebooku, na své stránce, nebo na svém, já nevím, jak se tomu říká, účtu. A vím to i od Tomia Okamury, se kterým jsem se o tom bavil. Takže ještě jednou opakuji. Jiří Kobza je pro SPD nepostradatelný ve sněmovně a ve stále Radě Evropy za poslaneckou sněmovnu České republiky. Pokud by byl na kandidátce SPD a byl zvolen do Evropského parlamentu, ztratilo by SPD v českém sněmovně, v českém parlamentu velmi významného člena, jednoho z nejlepších, který má v Radě Evropy významné slovo. V podstatě ze všech zástupců sněmovny v Radě Evropy, to jsou stálí, tak Jiří Kobza patří k těm nejúspěšnějším, nejváženějším a zároveň k nejostřejším, protože upozorňuje na věci, které nejsou. Teda, které ani nevědí, takhle bych to řekl, které ani nevědí. Takže to je o tom, co tam psal lživě Aeronet. Není pravda, znova opakuji, že by byl vyhozen a nahrazen. Já nevím, neznám pana Vašíčka, nevím, na kterém místě je, vím, že na
prvním místě je skvělý kandidát Ivan David a je to přesně ten člověk, který je zásadový a jenom pro vás, pro naše posluchače upozorňuji, že vůbec není na závadu, že byl kdysi členem ČSSD, protože těch podobných lidí, kteří byli v nějaké straně a zjistili, že se rozcházejí absolutně s tím, co ta strana teď dělá a jdou do strany, která splňuje a naplňuje jejich představy o tom, jak by měla ta strana nebo hnutí vypadat a co by měla prosazovat, není nic špatného. Já sám jsem byl také v ČSSD a bylo to v době, podobně jako pan Martin Koller, a bylo to v době, kdy ČSSD byla podle slov prezidenta Zemana, tehdejšího předsedy, stranou pro spodních 10 milionů. Byly tam chyby, protože každý státník, a pan Zeman byl v té době premiérem, tak dělají chyby. Ale pan ministr zdravotnictví Ivan David byl jeden, vážení, ze tří statečných ministrů Zemanovy vlády, který hlasoval proti povolení České republice k přeletu amerických a naťáckých bombardérů na bombardování Jugoslávie. Tam se vůbec nejednalo o bombardování vojenských cílů, tam se bombardovaly nemocnice, včetně porodnice, bombardovaly se továrny, mosty, železnice, bombardovaly se cíle infrastruktury. Za prvé. A za druhé, v tomto bombardování používali Spojené státy především a státy NATO a my jsme byli v té době 12 dní členy NATO. 12 dní. Proto jsme tam byli tak urychleně přijmuti, abychom mohli a museli povolit přelety amerických bombardérů na bombardování Jugoslávie, kdy o tom prohlásil prezident Václav Havel, že se nejednalo o expanzivní útočnou válku, ale že toto bombardování bylo nutné čistě z humanitárních důvodů. Já jsem nikdy, proto také ti sluníčkáři říkají, ale on nikdy nepoužíval slovo humanitární bombardování. Ne, to je pravda, nepoužil je. On použil slova, že toto bombardování bylo nutné z humanitárních důvodů. Vidíte v tom nějaký rozdíl? Tak to, abychom byli úplně přesní. Tak a teď ještě jednu věc. Jiří Kobza si vede v poslanecké sněmovně v té radě tak dobře, že kdyby, a je taková výrazná osobnost, že kdyby byl na kandidátce a byl zvolen do Evropského parlamentu, tak by jeho účast v Evropském parlamentu byla méně důležitá pro národ, pro vlast i pro SPD samotné, než je ve sněmovně a v Radě Evropy. Takže Ivan David je člověk na svém místě. Pokud vím, tak na druhém místě je poslanec z Jihomoravského kraje, pan Hrnčíř, a pokud se nenechají lidé, příznivci jediné strany s národním vlasteneckým cítěním a programem ve sněmovně, pokud se nenechají zmanipulovat lživými a vymýšlenými a účelovými články Aeronetu, který jenom, prosím pěkně, před každými volbami toto dělá. On má totiž za úkol ničit SPD, protože se ho bojí Evropská komise podobných stran, protože se toho bojí pan Juncker, protože se toho bojí Evropská unie. Tak komu slouží tento web? Národu? A další věc. Říkal tady Zdeněk Chytra skvělou věc.
německá zesaska, většinou Pegida, aby netříštila před volbami do německého Bundestagu, tak tedy německého sněmu nebo parlamentu, tak nešla do voleb a doporučila svým členům, aby volili AfD, Alternativu pro Německo, aby netříštili opoziční protimigrantské síly. Takhle já si představuji vlastenectví, kdy představitelé Pegidy upozadili vlastní ego, upozadili vlastní ambice a nechtěli tříštit síly a AfD se stalo, byť jsou v opozici, třetí nejsilnější stranou v německém parlamentu. A podívejte se u nás. Namísto, aby toto dělali praví vlastenci, tak se do voleb v Evropském parlamentu přihlásilo 40 hnutí straníček a různých pítižvejků. Je to jenom proto, že mají jeden jediný cíl a jednu nebo dva cíle a jednu velkou snahu získat 1% a peníze. Kromě stran, například Dělnická strana sociální spravedlnosti, která, jak víme tady na našem politickém spektru, funguje už 16 let a 16 let bojuje za tuto zemi, tak ty ostatní strany tady vůbec o nich nebylo slyšet. A když se nebylo slyšet, tak neuspěli ani v komunálních, ani v krajských, ani v parlamentních volbách. Zkrátka nikdy nic nezískali. Ale sebrali spoustu hlasů. Například posledně, a já to znova opakuji, abychom si to uvědomili, posledně při parlamentních volbách tyto malé strany, které se nedostaly do parlamentu a nezískaly ani ono 1%, aby měly peníze, tak celkově sebrali 6,7% opozičních hlasů. 6,7. A toto si uvědomila Pegida. A proto raději nešla do voleb. Protože to byli vlastenci, až jsou to vlastenci. Jde jim o Německo a jde jim o to, aby se Německo zachránilo, aspoň to východní, aby se zachránilo před tou invazí muslimů a černochů a vůbec toho, co jim tam cpe Evropská unie. A my namísto toho dáme 40 straniček do evropských voleb. Já jsem zvědavý, až si to potom spočítáme, kolik hlasů celkem tyto strany ukradly těm, kteří se tam mají šanci dostat. Já bych byl velice spokojen a velice rád, kdyby se za SPD dostali do Evropského parlamentu alespoň dva kandidáti, tedy Ivan David jako lídr a pan Hrnčíř jako dvojka. Protože na dva kandidáty je potřeba získat zhruba 7,8% hlasů. To, co dělá Aeronet, tak to dělá velice cílevědomě, aby mezi malověrnými spochybnil SPD. A podívejme se například na Itálii. Proti Matteovi Salvinimu Sereš zaplatil demonstrace. Proti Matteovi Salvinimu jsou vedeny asi 3 žaloby, ale Italové o to více. Čím více je napadán Matteo Salvini, čím více je v mainstreamu a socialisty napadán, dehonestován, tím více Italové se přimknou k jeho straně Lega, protože ví, že bojuje, vědí ty lidé, že bojuje za ně, že nebojuje za korporace, že nebojuje za islamizaci Itálie. Právě naopak. A má to o to těžší, že je vládní stranou. A že se musí domlouvat se stále více kolaborujícím hnutím 5 hvězd. Ale přesto ti lidé se i v průzkumech veřejného mínění už má přes 34% preferencí. Jaký je to rozdíl u České republiky? Čím více
se zvrací na SPD, čím více z nich má pan Sereš, Juncker a vůbec celá Evropská komise a Evropská unie a naši sluníčkáři a naše sluníčkářské strany, a to jsou od ANO přes ČSSD, ale i dneska se mezi ně musí počítat i ODS, STAN, TOPka a lidovci, ty na to taky neustále dávají. Tak namísto toho, aby se ti lidé zatvrdili a řekli, no jestliže na ně nadávají tihle ti, tak to asi dělají dobře a mají z nich asi strach. A rostly jejich preference, tak jako v Itálii, nebo jako Hertu Wildersovi v Holandsku, a nebo jako Marine Le Pen ve Francii. Protože tam jsem četl, že kdyby dneska byly volby, prezidentské volby ve Francii, tak by to s převahou vyhrála Marine Le Pen. Tak tady u nás to jde přesně opačně. Tady u nás mi píší lidé, víte, já jsem byl, jsem nestraník a byl jsem volič SPD, ale teďka, když to říká pan VK, já nevím, já asi nebudu volit, asi nepůjdu vůbec k volbám. A to je další, odkopání se. Vzpomeňte si, co říkával kdysi a co říká dneska. Dneska už hraje čistě jenom podle not, které mu někdo připravuje. Čím méně lidí půjde k volbám, tím více hlasů dostanou probruselské, proislámské, promigrační strany. A tím méně budeme obranyschopní. Protože pokud, a to jsou slova politologů, pokud by se opravdu všichni lidé v Evropě před těmi evropskými volbami dokázali sjednotit, dokázali se oprostit a byli to opravdoví lidé, kteří, nebo vlastenci, kterým je, není lho takhle, není lho stejný osud své země, svého národa, svých dětí a vnuků, tak by dokonce, podle některých politologů, mohli mít i polovinu poslanců tyto strany. A pak samozřejmě by Evropská unie vypadala jinak. Já tvrdím, a v podstatě to ani není v rozporu s tím, co tvrdí SPD a Tomio Okamura, Radim Fiala a ostatní, že Evropská unie je nereformovatelná. Ale fakticky z ní nemůžeme vystoupit. Já bych si to strašně přál. Ale, a znova to budu opakovat, podle Lisabonské smlouvy vystoupí z Evropské unie pouze stát, který to odhlasuje ústavní většinou obě komory parlamentu, což vůbec nehrozí, jak známe, složení sněmovny i senátu, anebo by se muselo přijmout obecné referendum bez výhrad, to znamená ne takové, které vypracoval kdysi ten americký občan Dinsbier, kdyby se smělo v referendu obecném za velké peníze hlasovat o tom, že v zimě má být zima a v létě teplo. Tak pokud by to referendum bylo odsouhlasené, což nehrozí, protože předseda Senátu pan Kubera jasně řekl, že Senátem žádný ústavní zákon o obecném referendu neprojde. A zase tady vidím v diskuzích naprostou neznalost mnoha lidí. Zatímco normální zákon, nikoliv ústavní, Senát anebo prezident vetuje, u ústavního zákona, jakmile to Senát vetuje, tak už se o tom nesmí jednat. Zkrátka přesto nejde vlak. A ten Senát to ví. A protože máme v ústavě zakotveno referendum a zákon sněmovní by musel být ústavní, musel by to projít i sněmovnou a senátem. A jestliže to neprojde, tak jediná šance na záchranu je pokusit se trošku tu Evropskou unii krotit a trošičku jí znepříjemňovat těm diktátorům fašizujícím se, tak jim znepříjemňovat život. A to nelze jinak než tím, aby se do Senátu, do Evropského parlamentu dostal co největší počet lidí, kteří mají tyto názory, to znamená vlastenecké, protiunijní, protimigrační,
a aby tam dokázali eliminovat některé z těch nesmyslných zákonů. Říkám některé, ne všechny. A tady máme někoho, kdo se to snaží zničit. Tady máme někoho, kdo říká, nechoďte k volbám, ono to je dopředu dané. Oni si to, ten deep state, a si to ošetří. Je to lež, prosím. Úmyslná zásadní lež, aby uvěřili malověrní, aby buď nešli k volbám, anebo volili nějakou naprosto ztracenou stranu. Představte si, že tam kandiduje také strany, které nemají členy. Tam ani na té kandidáce tam mají 21 lidí a ani to všechno nejsou jejich členové, protože těch členů je asi 5. Proč by takovéhle strany se měly volit? Pak tady máme strany, které tady jsou sice už půl roku nebo rok, ale zase se nějak nevyvíjeli, mám na mysli paní Samkovou. Ta je teďka ohromná vlastenka. Ta teď píše otevřený dopis podporující Miloše Zemana. Ale ptejme se například, co dělala před časem? Kdo obhajoval a vyhrál to, když se ti rodina Červeňáků prodala státní byt neoprávněně, odjela do Anglie a pak si přes paní Samkovou advokátku vymohla, že jí ostravská radnice dala byt nový? Kdo obhajoval, a zase musím říct dobře, ty cikány, kteří napadli mačetami tu hospodu? No byla to paní Samková. A všichni víme, že v Brně je mešita. A kdo se postaral za velké peníze pro Araby sehnat pozemek? No byla to paní Samková. Ale najednou je veliká vlastenka. Víte, mně to připadá, že paní Samková je podobně jako paní Bobošiková postižena trvalou chtivostí jakékoliv státem placené funkce. No a Evropský parlament, to je sakra dobře placený. A tak se vehementně snaží oblbnout lidi, aby ji volili. Já vždycky říkám, vzpomeňte na to, co kdo dělal dříve, vzpomeňte, co kdo dělal v současnosti a podle toho se rozhodněte volit. Já osobně nevidím jinou možnost, než volit stranu, o které vím, že neunula ani opíť ze svého programu. Já se ještě vrátím k další věci, ale teď se podívám na nějaké SMSky. Tady se omlouvám, někdo mi volal, já jsem si ho nevšiml, tak se omlouvám, když zavoláte znova. Já to musím vidět, jak to bliká, protože to mám stišené. Takže ještě se omlouvám a vemu ty SMSky. Je to dlouhá SMSka od Kamiňáka Václava. Byl jsem to já, který vám zvonil, protože jsem vám chtěl říct, že vám osobně přeji, ať jste tady s námi ještě hodně dlouho. A já osobně si myslím, že jak se říkávalo dřív, i třídnímu nepříteli by člověk neměl přát nic špatného, protože se to může krásně obrátit proti tomu člověku, který to hlásá. Proto si myslím, že můžete být v klidu a chtěl bych vám moc a moc poděkovat za to, co pro nás, pro lidi děláte. Dále si uvědomuji, že v poslední době ano, dělá to velký zmatek mezi lidmi. I můj kamarád už mi říká, že nepůjde k volbám a nebude volit. Tohle si myslím, že je právě špatně. Já jsem ještě před parlamentními volbami říkával mým známým, když ne s Okamorou, tak s kým jiným. Neříkám, že bych dal 100% ruce do ohně, ale řekněte mi, s kým jiným jít proti tomu prohnilému systému a mainstreamu, který jenom touží po penězích, slávě, kariéře a spoustě jiných výhod, tak s kým jiným. Proto jim náš Tomio Okamura a SPD vadí. Ale určitě nebude dobré, když se ještě my mezi sebou budeme hádat. To jim budeme nalévat vodu na mlýn a proto PK, ale vezměte si z toho jenom to, že jakmile začne mluvit proti SPD, tak já osobně mu to nežeru. Je to samozřejmě na každém z vás, jak se rozhodnete. Ale já jsem říkával, když ne s SPD, tak s kým jiným. Děkuji vám, posluchač, Kamiňák Václav, vás všichni zdraví z Anglie.
Ano, je to takhle, já to říkám taky. Víte, ono to je všeobecně starý známý jev. Říká se tomu verlibaření. U politických stran od 90. roku, jakmile začaly vznikat politické strany, tak když byla strana úspěšná, tak se do ní začaly valit různí vykukové, vyčuránci a lidi, kteří očekávali funkce a prebendy a peníze. A ty strany se s tím museli vyrovnávat. Prošla si s tím každá strana. Já si pamatuju, že když vznikla ODS Václava Klause, takže se do ní hlásilo spousta lidí, o kterých jsem si říkal, no sakra, to tam jdou pěkný hajzlíci. A jenom z mého okruhu, během, aniž by to někde bylo takhle rozmazáváno, tak byli odejiti i poměrně z vysokých míst lidé, kteří tam šli kvůli tomu verlibaření, tedy kvůli těm prebendám a prachům. A nikde se to nepsalo, protože se to dělo v ČSSD. Dělo se to i v dalších stranách. Dělo se to v Topce, když Topka šla nahoru, tak tam museli vylučovat. A zase i jsem měl o tom informace. SPD má podle slov Tomia Okamura na 12 000 členů a příznivců, tedy čekatelů. Je zákonité, že se tam spou různí lidé se špatným charakterem. To vedení SPD nemůže znát každého. Ti lidé na těch místních organizacích jsou mnohdy velice nadšení z té práce, jsou obětaví, dělají ohromně záslužnou práci, ale nemají tyto zkušenosti a nedokáží si vytipovat ten a ten člověk sem ze z toho a z toho důvodu. Takže toto si musíme uvědomit, že každá strana, která se dostane, a SPD se dostalo rychle nahoru, tak se bude muset poprat s tím oddělováním zrna od plev. A druhá věc, což vyčítají někteří lidé, proč nedávají na kandidátky lidi, kteří jsou v SPD od začátku, a dávají tam lidi, kteří tam přišli před chvílí, například pana Davida. Na to je velice jednoduchá odpověď. Protože ti lidé nedosahují té potřebné úrovně. Já vám to řeknu asi tak, kdyby mě někdo řekl, my tě dáme na kandidátku do evropských parlamentu, tak to odmítnu. Protože bych se na to necítil. Tak já už bych odmítal kandidaturu kamkoliv, ale do evropského parlamentu bych se necítil. Tam musí být opravdu, opravdu odborníci. Ivan David takový je a já věřím, že i pan Hrnčíř. A na třetím místě má být pan Vašíček, Robert Vašíček, proti kterému se tady objevilo zase na Aeronetu nějaké zvracení. Já nevím, jestli je to pravda, jestli studoval někde před lety u Sereše. Mě by zajímalo, kde studoval pan VK a u koho, protože, abych se přiznal, tak před 15 lety, 20 lety já jsem pana Sereše neznal. I když tady byl, tak to byl člověk, který byl v utajení, nikde se o něm nepsalo, až teprve teď v poslední době vylezly ty jeho spády a ty jeho eskapády na povrch. Ale tehdy jsme ho nikdo neznali. A jestliže někdo říká, že ho znal, tak lže. Neznali jsme ho. Tak musí další SMS-ku tady. Dobrý den, pan Kapale. Kdy se opět objeví na Svobodném rádiu pan Martin Kunštek? A co říkáte, že se dělníci čím dál tím víc zotročují a ponižují, přitom za nízké mzdy, které se zvednou jen díky přesčasům a sobotám v práci? Svobodné rádio, jasná alternativní jednička. Díky, Michal z Brna. Martina Kunšteka jsem zval, nevyšlo mu to, musím ho zavolat znovu, je velice vytížený a můžu vám slíbit, že se o to pokouším a chtěl bych si s ním tady popovídat právě o té ekonomice, protože to je opravdu renomovaný ekonom, takže ano, chci ho tady zase si s ním popovídat. To je jedna věc a druhá, co říkám,
tím, že se dělníci čím dál tím víc otočují a ponižují. A teďka vám řeknu, pane Michale z Brna, proč tomu tak je. Je to pravda, naprostá pravda. Vemte si, že u nás nejvíc berou v dělnickým mzdách dělníci ve Škodovce Mladé Boleslavy. Ale mají tam 50 tisíc. Jsem se četl, to je ta průměrná mzda, samozřejmě, znáte to. Já s ním kuře, ví nic, ale v průměru jsme měli každý půlku. Nicméně převyšují český průměr, ale přitom zdaleka nedosahují té úrovně mest, které mají němečtí dělníci. A přitom je to právě mladoboleslavská Škodovka, která Volkswagen přináší největší zisky. Je to jedno z nejvíce prodávaných aut v Evropě a ve světě. Z Volkswagenu, z toho koncernu Volkswagen, je snad největším prodejcem právě Mladá Boleslav. A je to jenom na tom, že nefungují správně odbory. Je to na tom, že nefunguje správně vláda. Vláda dává mantinely. Vláda dává a ministerstva dávají všechny podklady k tomu. Jestliže si tady můžeme vymyslet, vláda odchválit to, že se nesmí v restauracích i v malých hospodách na venkově kouřit, tak by přece mohli udělat zákon o tom, že budou, tak jak to udělal Orbán, že se budou zisky z těchto nadnárodních koncernů, že se budou vracet zpátky do naší republiky. Aby nešlo 800 miliard až bilion korun, tak jak říkal Babiš u Merklové, na dividendách ročně do zahraničí. Ročně. Takže pokud se ty dělníci sami o sebe, a to nemyslím jenom Mladé Boleslavy, všichni dělníci, nepostarají, tak tenhle ten stát, tato liberálně socialistická vláda, prounijní vláda to neudělá. Hezký jarní podvečer, pane Kapole. Sdílím, kde mohu, informace o lžích AE a čučkařském VKčku. Lidé ani netuší, jak zásadní informace jim stále sdělujete. Ale je to tak jedině správné a snad vám jednou za to poděkuji. Mám stejný názor jako vy a držím se svědomí. Bez boje žít v pravdě dnes prostě nemůžeme, protože globalisté nám vyhlásili válku a my pravdu prostě bránit musíme. Držím palce, Oldřich z Prahy. Pane Oldřichu, napsal jste to velmi dobře a velmi krásně, protože podepisuju každé vaše slovo. Ano, je mně velice líto, že na rozdíl od Italů, kteří si velmi dobře uvědomují, že ty fejky, hoaxy, a abych to řekl správně česky, tak výmysly a lži šířené proti SPD, kdy se záměrně vezme jeden fakt, otočí se tak, jak je potřeba, takže tomu ti lidé věří. Já neumím pochopit, jak mohou lidé věřit člověku, který je anonymní. Jinak mezi náma, když už mi přál tento anonymní člověk že umřu na nervovou chorobu nebo na rakovinu a nebo na jinou nemoc, tak má pravdu, ano, já na něco zemřu. Ale kdyby byl chlap a měl koule, tak bych mu řekl, tak vážený pane, abyste poznal, jak na tom jsem, jestli jsem na tom psychicky i fyzicky dobře, přijďte, dám vám jednu ze dvou motorových pil a dáme se tady do řezání a štípání dřeva. Jo, mám ho tady 20 kubíků ještě. Už měl jsem víc, ale už jsem něco sdělal. A uvidíte, jak na tom jsem. Velice jednoduché. Jenomže to by tento pán musel být statečný a musel by se odhalit. A to on v životě neudělá. A my mu máme, nebo vy mu máte, já mu nevěřím, ale vy mu máte věřit. Prosím, pro Boha, proč? Proč nepsal ani jeden článek? Taková aféra
jsou zavření lidé z ANO pro 20-milionové milionové kšefty rozkrádávání při zakázkách za těch městských Brně, nepíše se ani slovo. Teďka má být odvolaná ministryně průmyslu a obchodu Nováková. Co zatím je? Proč to nepíše? Nebo pan Ťok, proč chce odejít? Protože je neschopný. Proč se nepíše, co udělá za nesmysly? Ne. Jen a jen SPD. Zkrátka, jasný příkaz. Ničit SPD od rána do večera a kdykoliv, kdekoliv, jakýmkoliv způsobem. Takže nevěřme, prosím, to není alternativní web. To je web podporující islamizaci Evropy a islamizaci České republiky. Tak další otázka. Co říkáte na to, že Čaputová porušila zákon jako ministryně spravedlnosti Taťána Malá a neměla se stát advokátou? Advokátkou Vladimír Jásek, Pardubice. Ano, pane Vladimíre, jmenovče, jsem rád, že jsme se poznali osobně, díky za to. Tak co tomu říkám? Já se domnívám, že to je věc Slováků. Já jsem po prvním kole slovenských kolech prohlásil v tomto pořadu, jedním z předešlých pořadů, že jediným vítězem je Sereš. Oba dva kandidáti byli jeho koně. Ono se to tak dělá. Já jsem kdysi měl pořad o tom, jakým způsobem nový světový řád ovlivňuje třeba ve Spojených státech volby, a tam se uvádělo, psali to různí světoví spisovatelé a investigativci, že se zkrátka vyberou 3-4 kandidáti a ti se mezi sebou porvou o to, který se stane prezidentem. A ať je to ten nebo ten, vždycky je to kandidát, kterého tam dosadil nový světový řád. Donald Trump je taky tím kandidátem, který byl dosazen. Jenomže se jim podobně jako John Fitzgerald Kennedy vymknul. Ale zase se jim nevymknul až tak moc. A tak ho zatím nechávají být. Tak jestliže Čaputová porušila stejně jako Malá, myslím, že stejně Taťána Malá zákon, tak by si s tím měli poradit Slováci. A já se domnívám, že je to... Pro mě to je nepochopitelné. Pro mě to je nepochopitelné. Kdo i ze slovenských posluchačů mi psali, před půl rokem jsem tuto dámu vůbec neznal. A podívejte se, ona byla vybrána, za ní jsou veliké peníze, prosadila se do médií a je prezidentkou. Ale já si myslím, že hlavně se musí smát pan Sereš, protože paní Čaputová bude poslušnou loutkou, to si myslím já. A obávám se, že tam je jenom proto, aby vrážela klín a vidle do V4. Tak další se dneska. Sláva Radu, zdravím všitkých. VK prohlásil ještě u vás, že pracuje ve firmě vyrábějící titanové obrobky pro tecký průmysl. Tuž, že by jej po této informaci bys nenašla, když je tak nebezpečný? Našla, ale nehledá ho, protože nemusí, ví moc dobře, kdo VK je. Paní Samková je velice ambiciozní a ctižádostivá žena, toužící po vlivu a moci. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Ano, paní Samková neskutečně touží po funkci. Ale opravdu neskutečně. A ještě, pane Martine, k tomu, co říká, že VK dělá. On zase při mém jiném pořadu říkal, že jeho firma v Německu vyrábí zařízení pro ty vzduchotechniku, pro řetězce, jak jsou ty obchodní řetězce, jak tam proudí ten vzduch teplý u těch dveří, aby tam nešlo, když se furt otevírají dovnitř zima. Takže on toho napovídal tolik, že když si člověk to potom by měl stáhnout, no tak on třeba taky říkal nejdřív, že má malé děti, potom řekl, že má velké děti. Ono tam těch nesrovnalostí je víc a víc. Víte, dobrý zpravodajec
se pozná podle jedné věci. A já jsem se to, na to ptal letitého zpravodajce pana Paula Reicha, který bohužel nedávno při dopravní nehodě tragicky zemřel. A už se o tom na Aeronetu spekulovalo, co zatím je, že zabil. A přitom pan Paul Reich bohužel ve svých 87 letech nedal přednost nákladňáku. Tam u té Čáslavy je jedna široká silnice, která ústí na druhou hlavní. A ono to tam, tam těch nehod, jak jsem dostal informace, je víc, že pro neznalé a nepozornější lidi to svádí, že jsou na hlavní silnici. To byla příčina, bohužel, tragické nehody pana Miroslava Paula Reicha. A dělat z toho zase vymýšlet konspiraci, kdo komu vadil, kdo je za... Ale, abych se dostal zpátky k tomu, co jsem říkal, pan Paul Reich, když jsem se s ním bavil, samozřejmě ne ve vysílání, ale když jsme tady spolu seděli a povídali si, tak on říkal, správný zpravodajec nemluví, o sobě neřekne vůbec nic. Neřekne, já žiju tam a tam, já dělám to a to. Nic. Protože jakmile se něco řekne, a je to lež, a řekne se podruhý něco jiného, a je to taky lež, žádný člověk na světě si během let nemůže pamatovat jednu lež, kterou řekl před 5 lety, jednu jedinou, v té nějaké oblasti, aby to řekl za 5 let úplně stejně. Vždycky, říkal pan Paul Reich, vždycky lidé, kteří jsou zpravodajci a mluví o sobě, se potom prozradí. Takže on toho napovídal. Tak tady jsem dostal informaci od našeho kamaráda Pepi Žižky. Pepo, zdravíme do Českých Budějovic. Tak poslouchejte informaci z Paříže. Když jste se zmiňovali, jak se za ta léta změnila Paříž, možná je to teď ještě horší. Dnes jsem měl v ordinaci 17-letého mladíka, který se včera vrátil z Paříže. Jezdí po světě s pěveckým sborem. V Paříži byl kdysi dávno s rodiči a docela se tam těšil. Přijel úplně zděšen a zhrozen. Prý si velmi oddychl, když přistál v Praze. Plná Paříž, možná nejhůř tam, kde byl, někde poblíž Champs-Élysées. Samí cizinci snědí a černí. Sotva 2 z 10 viděl lidi původních evropských Francouzů. Všude samé rozmlácené výlohy, ohořelá auta, a vůbec neskutečný bordel na ulicích. A oni Francouzi se i na tyhle ty Čechy dívali velmi nepřívětivě, ba hrozivě. Možná se do toho plete též ono hnutí žlutých vest, ale už víme, že je to jedno s druhým. Opravdu říkal hrůzné zážitky a do Paříže by už prý nejel. Jsem i tady smutný, co se z Paříží stalo, co z Marseille, a bohužel už brzy to bude celá Francie. Tak to je od našeho kamaráda Pepi Žižky, děkuju. A já jsem podobnou zprávu dostal i od lidí, kteří v Paříži taky byli a někteří tam i žijí, a ti říkali, že odtamtud utíkají. Oni vůbec, Francouzi, utíkají na venkov. Těm migrantům se totiž ten venkov nelíbí. Tam není co ničit, tam není co krást. A tak se drží v podstatě především v těch velkých městech. A proto třeba v Anglii se rodilí Angličané stěhují na venkov. No a uvidíme, jak dlouho to bude trvat, než i ten venkov ovládnou ty migranti. Jinak tady ještě o tom, že mi píší ze Slovenska, že byly volby zmanipulované. Že je hrobové ticho o tisícech falešných volebních lístků. A takže pan Harabín zůstává sám voják v poli, protože, jak Ševčovič píše pan posluchač ze Slovenska, tak Čaputová je jenom nastrčená loutka Bruselu a
Sereše. Tak já jsem závěr jenom. A taky celkem možné, že Kiska v sukni urychlí vystřízlivění svých oklamaných voličů ze sna o slušném Slovensku. Každý zlo je na něco dobré. Víte, mě nejvíc vždycky rozesměje, jak někteří naši sluníčkáři teď píší, že závidíme Slovensku, oni, že závidí Slovensku, že mají skvělou prezidentku na rozdíl od nás. A dokonce jsem četl, že jakási skupina Moravanů začíná sbírat petici o připojení Moravě ke Slovensku. Ale když potom jdete po městech a vidíte dělníky, tak kromě té ukrajinské většiny, ti ostatní jsou hodně, ale hodně ze Slovenska. U nás tady taky dělali, jsme si objednali stavební firmu, oficiálně stavební firmu, a ta stavební firma poslala dělníky a stroje a ti dělníci byli ze Slovenska. Všichni, celá parta. Já jsem se jich ptal. Říkal jsem jich, prosím vás, proč jezdíte dělat sem k nám do Čech? Vždyť ve Slovensku, na Slovensku máte euro, tvrdí se, že tam máte vyšší mzdy, že tam máte se líp než tady u nás. To se tvrdí tady u nás v tom. A on říkal, ten jeden z těch parťák takový, to jsou všechno jenom lži. Čechům se žije 100x líp než nám Slovákům. A tolik peněz, kolik si vyděláme v Česku, bychom na Slovensku nikdy nevydělali, nehledě na to, že tam ta práce ani není. Takže ty keci naší kavárny, našich neziskovek, Jandů, Rušínských, táta se musí asi v hrobě obracet, když slyší tohohle toho idiota, tak nemluví pravdu, lžou. Ti lidé, obyčejní lidé, ti to prožívají na vlastní kůži a ti nemají důvod lhát. Proč jinak by sem jezdili a jezdili domů za rodinama, za dětmi jednou za 14 dní. Oni dělají v sobotu i v neděli, dělají jeden týden nebo bez přestání a končí potom ve čtvrtek a ve čtvrtek jezdí přes na noc na Slovensko, aby v pondělí ráno nastoupili u nás. Dělají to už, ty pánové říkali, delší dobu a jenom díky tomu, že pracují tady v Česku, tak jejich rodiny se mají celkem dobře. Tak ať mi nikdo neříká, že tito sluníčkáři, že jsou na tom Slováci mnohem líp než my. Ano, možná co se týče státního dluhu, to nevím, to jsem nesledoval, ale lidi určitě se tam líp nemají. A uvidí, jak se paní Čaputová jako prezidentka bude chovat. Ona nemá moc pravomocí, ale přece jenom taky Kiska byl taky Serešovec, no a pokud byl premiérem Fico, tak ho držel zkrátka. Pellegrini už byl trošičku měkčí, slabší. Uvidíme, jak to tam dopadne a kdo se dostane potom k moci po parlamentních volbách. Tak mám tady další SMS-ku. Píše Ludvík Koblížek se SPD Šumperk. Dobrý den, pane Kapale, neposlouchám od začátku. Chci se jen zeptat, jestli se vám ozval radním Fiala skrze rozhovor. Jestli ne, zaurguji. Děkuji, pane Kapale, omlouvám se, automatické doplňování, píše Koblížek. Pane Koblížku, abych se vám přiznal, tak já jsem Radimu Fialovi ještě nevolal, protože tady mám mít teď Tomia Okamuru a chci se domluvit, aby tady nebyli dva vedle sebe. Takže počítám s tím, že se od té doby, co jsem to tady říkal, tak jsem mu nevolal. Předtím jsem mu volal asi 3x, ale nebral to, takže uvidím. Ale já to vyřídím přes Tomia, aby mě Radim Fiala vzal, protože bych ho chtěl. Po Skypeu samozřejmě, Tomio jezdí k nám do studia, tak bych ho tady chtěl mít. Mám tady další dotaz, dobrý večer. Kdy opět pozvete pana Kobzu, aby to tady mohl vysvětlit, to, co říkáte. Jirku Kobzu jsem domluven, že jakmile se vrátí ze Štrasburku, dá mi vědět a
domluvíme další pořad s ním tady ve studiu Beta. Tak další záležitost ještě. Dneska jsem dostal SMS-ku, kdy mě pan Volný vybízí, abych o něm nelhal. Já nevím, co jsem o panu Volném lhal. Já jsem citoval z jeho materiálu. Ty materiály tady mám ofocené. A jestliže jsem citoval, tak jsem citoval to, co tam bylo napsané. To za prvé. Za druhé, citoval jsem i z tisku, kdy se psalo o tom, že je obchodník s chudobou, že vlastní dva domy, naprosto zdevastované, do kterých nic nedal, kde má ubytované nepřizpůsobivé. Tak jestli tohleto je lež, tak ať mě zažaluje. A zároveň mě zval do jakési televize na nějaký duel. Já jsem to odmítl a já řeknu proč. Za prvé, nechodím zásadně do jiných médií. Viděli jste někdy, aby například Václav Moravec šel do Primy na nějakou debatu, nebo pan Soukup, aby šel někam do jiné televize? Majitelé médií do jiných médií zkrátka nechodí. To by pan Volný při svém vzdělání mohl vědět. To je jeden důvod, proč jsem to odmítl. Já odmítám i Českou televizi, Český rozhlas. Každé médium. Protože zkrátka se to nedělá, aby majitelé média chodili někde někam jinam. Oni jsou ti, kteří si zvou. Oni nejsou ti, kteří by přijímali pozvání. A další věc, co jsem odpověděl. Já se neumím bavit se zrádci. A jestliže se někdo dostal do sněmovny po zádech SPD, jen a pouze po zádech jména Okamura a pak se proti němu postaví a pak chce změnit stanovy, aby mohl disponovat penězi SPD, tak je to u mě stejný zrádce, jako byl Úsvit. A pan Volný a ti tři poslanci, další dva poslanci tedy, pan Bojko, paní Nevludová, tak ti, až skončí tento volební mandát, tak po nich se zavře voda. Neštěkne ani pes. Kdo z vás, a to se vás ptám, zná dneska poslance jménem, teda ti, kteří se odtrhli od věcí veřejných lidem? Kdo je zná? Nikdo znají akorát Karolinu Pík, neúspěšnou ministryni obrany, která tam byla dva dny nebo tři dny. Jinak nikoho neznáme. Zavřela se voda. Kdo z nás zná zrádce Úsvitu? Kromě toho hlavního Marka Černocha, který potom už nikdy nikde neuspěl, tak kdo z nás další jména zná? Nikdo. Ani já ne. Zavřela se voda. Všichni se tam dostali, myslím z Úsvitu, přes jméno Okamura. To je ten, který je známý. To je ten bojovník, na jehož jméně se tam dostali. Kdo znal pana Volného, kdo znal paní Nevludovou, pana Bojka? Byli tak známí, že by je lidé volili, i kdyby byli někde jinde než v SPD? Ani náhodou. Takže nemám rád zrádce. Už v době, kdy pan Volný zradil a vyplulo to na povrch, tak jsem mu v rámci objektivity dal prostor. Dal, byl u mě po Skypeu, ale byl u mě v pořadu. A i když má každý moderátor právo skákat do řeči a vést ten dialog tam, kam uzná za vhodné, to je právo každého, tak jsem to nevyužíval. Nechal jsem ho hovořit. I když tam mlel nesmyslně, stanovy četl, jenom aby se nedostalo na fakta. Ale nechal jsem ho hovořit, protože to je můj zvyk. Ale víc prostoru už u mě nedostane. Já nejsem z těch, kteří by dělali rádi reklamu zrádcům.
A ještě jedna věc. A to je potřeba, aby si uvědomil pan Volný a všichni ostatní. Já nejsem člen SPD. Natož, abych byl členem vedení SPD. Já nejsem člen žádné strany. A podporuju všechny slušné alternativní strany, o kterých jsem přesvědčen, že jsou slušné. Například Dělnickou stranu. I tam měla problémy personální. Ale jsou tam, v tom vedení jsou slušní lidé. Nevím, neznám ženskou základnu, ale ve vedení jsou sami slušní lidé, ty znám. Vůbec by mi nevadilo se tady, ale taky jsem sem zval pana Jaroslava Vojtičku. Chci ho pozvat až tam za nějaký čas, protože měl úmrtí v rodině. A chystám se pozvat i někoho z té vojenské, toho hnutí BOS. Protože jsem přesvědčen, že i toto hnutí to myslí s národem dobře. Tím, jako jo, takovým garantem je jméno Jaroslava Bašty, který se uvolil dělat tím volebního lídra. Pokud by tato strana kandidovala v parlamentních volbách nebo v krajských volbách, komunálních volbách, měla by moji plnou podporu. Ale v parlamentních a v evropských volbách jsem zastáncem toho, že by tyto malé strany, které nikdo skoro nezná, by neměly krást hlasy jediné straně, která tu šanci má. Tak, vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý den. Ještě, tady sedí Sluníčko. Dobrý den, vážený pane kapitáne, tady Pepa ze severu. Povídejte. Já chci jenom pozdravit posluchače Svobodného rádia a já osobně si teda myslím, že mainstream jako celkově už tenkrát zjistil, že vlastně jim lidé nevěří. Tak tím právě vzniklo hodně jakoby vlasteneckých stran, kteří teď jdou do těch eurovoleb. A do toho padá mnoho lidí, i včetně pana Volného a tak dále, kteří se vlastně sami prozradí ty úmysly, který oni zamýšlí. Jim jde jenom o peníze. Ano, ano. A chci právě říct posluchačům Svobodného rádia, že ať podpoří jedinou stranu, která se vlastně dostala do parlamentu, nebo hnutí, jediné hnutí, které se dostalo do parlamentu, protože ti mají tu možnost s tím něco zevnitř prostě dělat, tak jak jsme se bavili na začátku a je to opravdu důležitý tyhle ty eurovolby a nenechte se ovlivnit různýma jménama a různýma rádovy vlastnostema, jako je tady ta Klára a Jirka Černohorský on a takovýhle ty lidé prostě mají možnost pracovat, ale ne tím, že půjdou hned do nějakých prostě voleb, když je ten člověk jsou v tom mediálním prostoru, jenom tomu 2-3 roky, to neznamená. Ten člověk nic nedokázal a prostě tyhle ty lidé nemůžou prostě se tam dostat, jo? Takže chci prostě posluchačům říct, aby se rozhodli opravdu správně a volili jedinou hnutí vlastenecké, které je v parlamentu. A tím je hnutí SPD. Ano, a má šanci se dostat opravdu i do té Evropské unie, do toho do Evropského parlamentu. Tak, když se nebudou ty hlasy přijít, no, protože takhle dopadneme jak ty Slováci, bohužel. Uvidíme, jak to na tom Slovensku dopadne, Pepo. Tak jo, a děkuji za pořád a držím palce, vážený pane kapelé, a nenechte se tady těma lidma, jak na začátku, to jsou zoufalci. Ne. Vidíte, teď jsi mi připomněl ještě jednu věc. Je to normální. Ještě jednu věc musím důležitou říct. Děkuju. Tak jo. Tak. Mějte se, naschle. Tak píšete mi taky, vážení, že se nemám rozčilovat. Já se nerozčiluju, vůbec ne. Řeknu vám to asi takhle. Pan Jan Přeučil přednáší na
vysoké škole rétoriku a pořádá kurzy rétoriky nejen pro pracovníky, kteří v médiích, ale i pro manažéry a ostatní lidi, kteří se živí hovořením, lektorky různé a tak dál. A pan Jan Přeučil tvrdí jednu věc. Musíte s hlasem pracovat. Jestliže mluvíte něco, co je takové běžné, ten hlas plyne jak široká řeka. Ale jakmile se dostanete k informaci, která je důležitá a vy potřebujete, aby se pozornost posluchače nebo i diváka zvýšila, musíte tu široce plynoucí řeku změnit v divokou horskou bystřinu skákající přes kameny. A vy to musíte udělat modulací hlasu. Musíte zesílit hlas, vyslovovat přesněji, usekávaně a tím získáte pozornost. Říká se tomu rétorické umění. No a já to tak dělám, abych získal pozornost při velice důležitých informacích nebo když jsou nějaké opravdu důležité věci, ale v žádném případě to neznamená, že se rozčiluju. Je to jenom v rámci těchto retorických cvičení a vědomostí o tom, jak používat hlas, tak je to jenom modulace hlasu a projevu. Takže nemusíte se obávat, že bych se nějak rozčiloval. Vůbec ne. Je to všechno jenom proto, aby ta moderátorská práce měla větší účinnost. Tak proto to je. Tak se podíváme na další SMSku. Přeji vám krásné odpoledne. Možná jsem naivní, ale přesto hledám nějakou šanci, aby nebylo vše tak černé. Chtěl bych vás poprosit o informaci, kde jste získal informace ohledně paní Čaputové. Přiznám se, že jsem si pouze četl její program a když jsem našel nějaké její rozhovory, tak se tam chovala jako maminka všech lidí. Samozřejmě, že vám věřím. Vy jste si mou důvěru naprosto zasloužil. Ovšem rád bych znal tuto informaci. Děkuji, Lubor Pešek z Brna. Víte, stejně tak jako za Andrejem Babišem je perfektní tým marketingových inženýrů, tak pan Sereš nenechává nic náhodě a tento perfektní tým připravuje všechny ty řeči pro paní Čaputovou. A nejenom pro vás, Libore, tady přečtu jenom příběh jedné Zuzany, jak to je. V roce 2016 dostala Zuzana Čaputová na účet najednou 157 tisíc amerických dolarů od liberální mimovládky, teda neziskovky z Kalifornie. Mírnix, týrnix. Za druhé, partu okolo takzvaného progresivního Slovenska, tak do té se hrnou peníze od nadace otevřené společnosti v obrovských sumách. Otevřená společnost je Sereš. Open High Society na fund. Takže otevřená společnost je, takže odtamtud se v obrovských sumách. Čaputová má taky neziskovku Via Luris a další neziskovky, ze kterých později vznikla její kandidátka. A tyto neziskovky se doslova dusejí spoustou grantů a najednou patří k nejbohatším neziskovkám na Slovensku. Takže v roce 2016 se připravovalo něco velkého. V srpnu 2016 je ohlášený vznik progresivního Slovenska. Oficiálně vznikne až v roce 2017. Ale okamžitě získal neuvěřitelný mediální prostor a veškerou podporu prezidenta Kisky. V únoru 2018 je brutálně popravený mladý novinář Kuciak a jeho snoubenka. Vražda je přesně vykonána tak, aby šokovala Slovensko a vedla k politickým otřesům. Okamžitě
po vraždě liberální média vytvoří konspirační teorii o zapojení vlády do vraždy. A na základě této konspirační teorie těch médií, podobných jako je třeba Aeronet, lidi vyšli do ulic. A organizovali to zase neziskovky, které byly napojeny na USA, a zapojil se tam i Kiska. Potom se rozběsněný ulici se nabídnou pohádkový příběh o boji dobra se zlem. O boji slušného Slovenska s neslušným, proti neslušnému Slovensku. Je to taková dětinská zkratka, která funguje na základě pohádek a jednoduchých, emotivně jednoduchých lidí, kteří používají mozek jenom na nákupech. Převrat se nepodařil. Vláda dále pokračuje, ale v pozadí běží zálohový plán. Neskutečně a neustálá mobilizace voličů přes odkaz toho mrtvého novináře Jána Kuciaka, kterýho ty liberálové tu jeho vraždu neustále zneužívají. A kdo to začne najednou prohlašovat? No, najednou Čaputová, která vzešla přímo z prostředí neziskovek, které organizovali ten slovenský Majdán. Jehož výsledkem byl pád Roberta Fica. Kde se vzala? Tu se vzala. Objevila se Čaputová. A najednou je Slovensko z ničeho nic oblepený billboardy Čaputový. V době, kdy ještě lidi ani nevtuší, že budou prezidentské volby, že se o to nezajímají. Ale Čaputový tvář už na ně zírá na každý zastávce MHD. Ta kampaň stála miliony. Asi Čaputová rozbila prasátko, protože pro ní finance vůbec nebyly problémem. Nikdo jí neznal a najednou je všude. Do kampaně je také nasazení mistrík, který do ní investuje 500 000 eur, ale v rozhodující chvíli nečekaně odstupuje z kampaně a vyjadřuje podporu Čaputový. Já jsem tehdy řekl špatně, že Ševčovičej, ne Čaputový. A jen tak vyhodil do kanálu 500 000 euro a zradil svoji stranu SAS a pošle ji na smetiště dějin. A Čaputová se tváří, že mistrík nedostal jako nic na poplátku. Jenom ho asi prostě u srdce hřeje krásný pocit, že dal 500 000 na kozičky této paní. A jak pomohl dobru v boji proti zlu? A přijdou na řadu průzkumní agentury. Za 3 dny vyženou preference Čaputové na úroveň severokorejské strany práce. Výsledky nakonec ukážou, že Čaputová měla ve skutečnosti téměř o 15% nižší podporu, jako to bylo uvedeno v průzkumech předvolebních preferencí. Ale je dosažený ten mobilizační efekt, vážení, při kterým na tomto podvodě v podstatě spolupracovali i televizní producenti a různé televize, protože budou mít potom kšeft. A kampaň Čaputové je stejně jednoduchá jako v případě amerických voleb, protože Američani ty nechtějí programy, ty nechtějí hluboké myšlenky, hluboké poselství, ne, ty chtějí jenom infantilní fráze o dobrotě a slušnosti a o čestnosti. V podstatě to bylo připraveno těma marketingovými inženýry, aby rozdělilo Slovensko na 2 části. Z jedních ta jedna část má vyhrát a druhá má být eliminovaná. To je přesně to, co se děje teďka u nás přes Aeronet. Stačí mentální zkratka, kterou používají děti na pískovští. Já jsem dobrý a ty jsi zlý. A to se opakovalo do nekonečna.
já jsem dobrá, ale Harabín a Kotleba jsou zlí. A skrytě se pořád používá ta vražda Kuciaka, i když se už mezi tím ukázalo, že s tou vraždou vláda neměla vůbec nic společného. Že to bylo úplně o něčem jiném. Ale účelu bylo dosaženo. Čaputová už je známá. Ta její kampaň byla pekelně nákladná, ale nikdo se neptal, odkud jsou to peníze a odkud taková pouhá aktivistka, která nikoho nezná, kde sebrala peníze. Takovýto otázky totiž ty slovenský média označují za šíření nenávisti. A Bláhu, toho poslance Bláhu, obviní dokonce z antisemitismu. A Čaputová si proti nepohodlným otázkám najme ochranku, která je nepustí zkrátka při těch jejich veřejných vystoupeních. Zkrátka, každý, kdo by měl otázku, která by jí byla nepříjemná, tak ji nepoložil, nesměl. A liberální mafie využívá svoje mediální impérium na to, aby propagovalo neuvěřitelným způsobem Čaputovou a šířilo neuvěřitelnou nenávist proti všem, co se proti ní postavili. Fico je označovaný za mafiána, Blaho za hejhula na denní bázi, všechny alternativy jsou vyhlášeny za extrémní a zlé, včetně podpředsedy Evropské komise, světově uznávaného diplomata Ševčoviče. I ten byl označovaný jako zlý. A tato zuřivá kampaň naprosto neznámé Čaputové přinesla výsledek 40% pro Čaputovou v prvním kole. Účast 48%. Tedy v konečném důsledku se liberálům podařilo zmobilizovat asi čtvrtinu slovenské populace. Zbylé tři čtvrtiny se cítí být Čaputovou buď ponižovaný, naštvaný, anebo jsou celkově znechucený a politiku ignorujou. Navzdory tomu se Čaputová tváří jako vítěz mezigalaktického boje. A místo toho, aby za po prvním kole měli oslovat výsledek liberální trolové, tak neustávají. I hned se snaží po oznámení výsledku eliminovat Blahu jako hrozbu a přes novinářský otáče tlačí Ševčoviče do toho, aby se od Blahy distancoval. Na Blahovu zeď naběhne stovka liberálních fanatiků a vulgárně na něj poštvou polovicu Slovenska. Harabín je zesměšňovaný všude možně. Kiska hned po prvním kole gratuluje Čaputový. No samozřejmě vědělo se, že je vítězkou. Natočí video, aby si ho všimla, protože mu nezvíhá telefon. Tak a na druhém kole Slováci přišli k volbám ještě méně než v prvním kole, ale Sorosovy fondy a neziskovky nacpané penězi zapůsobili i v tom druhém kole. Ten Ševčovič prostě neměl šanci, ale mezi náma znova opakuju. Ševčovič byl proevropský, prosorosovský, promigrační taky. Takže v tom druhém kole bylo naprosto jedno, jestli vyhraje Čaputová anebo Ševčovič. Jsem zvědav, jak dlouho to nadšení z některých sluníčkářů na Slovensku z Čaputové, že tam aspoň mají krásnou ženskou a my tady máme ošklivýho dětka, jsem zvědav, jak jim tahle ta krásná ženská bude líst krkem. Za pár let. Uvidíme. Tak máme tady další SMSky. Dobrý den, pane Kapale. Mám jen poznámku. Pan Volný vyzývá na duel, kde koho. Mám dojem, že nic jiného neumí. Jenom konfrontaci. Děkuji za vysílání. Hana z Ústí nad Labem. Paní Haničko, já se jako těch duelů nebojím. Ale čím více, kdybych ho sem vzal do rádia, tak bych mu zase dělal reklamu. Ale proč?
Já jsem řekl, že už jsem s těmi zrádci z toho Moravskoslezského kraje skončil a jasně to bylo vidět v pátečním vysílání s koordinátorkou, jednou ze čtyř koordinátorů v Moravskoslezském kraji, paní Vladimírou Dluhošovou a jejím manželem, který nám jasně řekli, jasně z pozice lidí, kteří byli uvnitř toho klubu nebo toho té organizace regionální. Jak to všechno chodilo. Dozvěděli jsme se, že tam bylo panem Volným vykonstruováno 15 bodů. A jestli pan Volný tvrdí o mě, že to lžu, tak to říkala paní Dluhošová, která to zná, protože to taky tam viděla. Ale stanovy žádných 15 bodů neznají. A aby tam museli lidé, kteří chtějí do strany nebo do hnutí dosáhnout 12 z 15 bodů, včetně toho, že musí mít auta polepená, no nezlobte se na mě, to je jasné zneužití, nebo je to poškození stanov, nebo nedodržení stanov, protože stanovy celostátní nic podobného neznají. Takže samozřejmě, že už nebudu panu Volnému dělat reklamu. Tak další SMS, hezký podvečer, pane Kapole, děkuji za pořad ze čtvrtka, který jsem si poslechla se záznamu a za páteční vysvětlení manželů Dluhošových. Včera večer jsem si poslechla na ČT24 pořad Newsroom, kde proběhla krátká reportáž o AEN a kauze Aeronetu a kauze SPD. Byla tam zrovna viditelná ta kauza s Ivanem Davinem. Asi dělali AEN reklamu. Ten Volný by si hodně potřeboval napravit reputaci. Nějaká strana měla jednoho času nějaký finanční postih, pokud by poslanec opustil stranu, za kterou kandidoval do poslanecké sněmovny. Možná by SPD mohla o takovém opatření zauvažovat. Jinak často vypadáte, dokonce i teď na streamu. Vypadáváte asi. Tak já jsem tady nevypadl ani jednou, tak to bude zřejmě u vás. Řeknu potom, jak se dostávám. Ať vám slouží zdravě, daří se vám vaši práci, to přeji i posluchačům Svobodného rádia Iva. Tak my tady máme opatření, že už nám tady naše vysílání nemůžou rušit. Jinak ten vysílací program mi ukazuje jakékoliv i malé vypadnutí jednoho ze osmi vysílacích streamů, na kterých vysíláme, tak každý z nich, jakmile vypadne, se mi to tady objeví. Po celou dobu vysílání to nevypadlo ani jednou. Ale protože tady je nekonečné množství převodních serverů, převodních stanic, než se to dostane ke každému, tak není vyloučeno, že někde to je záměrně rušeno, někde jsou tam nějaké technické problémy, tak, ale tady u nás to nevypadlo ani jednou. A my ještě navíc děláme tu věc, že máme puštěný úplně mimo počítač s programem vysílacím 24 hodin denně, na kterém, když vysíláme od nás tedy, tady se studia Klada nebo ze studia Beta, kontrolujeme, zdali to vypadává u nás. Takže to jsou výpadky, které jsou mimo. Vemu telefonát. Stište se prosím rádio. Tak dobrý večer, můžete, nebo dobré odpoledne, můžete povídat. Dobrý večer, já tady Jana Svobodová, já jenom takovou poznámku, že paní Čaputová, že Slováci z toho opravdu asi zapláčou, protože si myslím, jako kdyby si zvolili Macrona ve Francii, ano. Že to zakrátko poznají. To jenom tak já si všechno. Já si to myslím taky. Ano. Tak jo, moc vás zdravím a budu poslouchat dál. Naschledanou. Tak já se ještě vrátím teda k té, co spíše paní Iva. Víte, prvním, kdo zavedl toto vnitrostranické opatření, že pokud by poslanec opustil stranu a nevzal se mandátu, že by platil peníze, zavedl u republikánů Sládek, Miroslav Sládek. Druhý to zavedl Vít Bárta u Věcí veřejných. Jak u strany SPR, republikánů, to je to SPR, SPR, RSČ, tak i u Věcí veřejných to bylo protizákonné. Žádný zákon toto
naprosto neumožňuje. Toho využil například u Věcí veřejných poslanec Stanislav Huml, který byl zvolen jako nezávislý nestraník za Věci veřejné do sněmovny a poté, co zjistil, co to je zač, tato skvadra, tak odtamtud vystoupil a oni na něm chtěli 7 milionů korun. On se kaď ho zažalujou, protože žádný zákon nedovoluje politické straně, aby toto udělala. Takže to nemůže udělat ani SPD. Ale lze se snažit o přijetí zákona o změně zákona o politických stranách a volebního zákona, což by ovšem musel být ústavní zákon, kde by se vystoupením anebo vyloučením ze strany ztrácel ten, který poslanec, svůj mandát. To znamená, aby mandát poslanecký nebo senátorský nebyl toho, kterého senátora nebo poslance, ale patřil by té straně, protože za ní, za tu stranu to získal. Takže u senátorů by byla jediná výjimka, kdyby tam byl nezávislý kandidát, který by tam nebyl za žádnou stranu, tak ten by samozřejmě neměl odkud vystupovat. Takhle to podobně už jednou za první republiky bylo, ale a nebylo to ani po celou dobu trvání první republiky, protože se s tím samozřejmě začalo manipulovat. Takže ono to je velmi, velmi těžké. Nicméně z historie víme u lidem i věc, že ti taky přišli a oni celé Věci veřejné šli do zapomnění, Úsvit totéž a totéž bude s těmi třemi poslanci z SPD, kteří z toho vystoupili, protože až budou v nových sněmovních parlamentních volbách kandidovat, tak věřte tomu, že je nikdo nikam nezvolí. Tak vemu tady další SMS-ku. Čaputka zřejmě spadla z měsíce. Čaputa vis Laputa Gulliver. Aha, píše Oldřich z Prahy. Ano, ona v podstatě nebyla známá tam jak 14 let jako právnička. A ono se i spokyňuje tu její advokátní kancelář, nebo činnost se dokonce spokyňuje, ale to je věc Slovenska. Ale ta 14-letá, jak oni to uváděli, ta 14-letá práce na té skládce, tak to bylo tak lokální, že okrese nevěděli, jo. Takže no ano, tato paní v podstatě jakoby spadla z měsíce. Ale jak vidíte, peníze udělají všechno. Tak manipuluje se, vždycky se manipulovalo, nehledě na to, že já se obávám, aspoň jsem to četl od některých příspěvků z našich posluchačů ze Slovenska, že tam byly volby hodně a hodně zmanipulované, ty prezidentské, že se tam objevilo nějakých moc lístků s paní Čaputovou a nějaký se ztráceli a tak dále. Nevím, každopádně já jsem já jsem Slovákům, těm slušným Slovákům spíš přál pana Harabína a bohužel tam zřejmě nedošlo k tomu, co došlo při parlamentních volbách v Německu, kdy se Pegida vzdala kandidatury a doporučila svým nesčetným členům, aby raději volili AfD. Tam to vyšlo. Jinak Němcům to moc nepomohlo, protože AfD je v opozici a i tam v tom AfD jsou problémy. Jsou tam problémy s několika frakcemi, už se to tam začíná hádat a dokonce tam je frakce, která se snaží prosadit zrušení Benešových dekretů. A to je taky pravda. Takže tady vidíte, že v jakékoliv straně, kdekoliv na světě, se vždycky najdou
Lidé, kteří jdou proti tomu původnímu směřování té které strany. Je to známo i z historie a konec konců lidové přísloví nebo lidová přísloví jsou výsledkem dlouholetých zkušeností. A jestliže se říká, že se musí oddělit zrno od plev, tak ti, kdo to začali používat, věděli, o čem hovoří. Platí to v každé politické straně a v každé době. Tak ještě mu telefonát jeden. Dobrý večer. Nebo dobrý den. Dobrý večer. No, můžete hovořit. Pane kapele, dobrý den, zdravím vás a zdravím posluchače. A vrátil bych se rád k tomu rušení. Já mám takovou zkušenost, že skutečně k rušení dochází, ne teda od vás, ale zřejmě od dodavatele signálu, protože jakmile se zmíníte o tom slavném hergocitní výpadlo jeho VK, ano, VK, anebo o Aeronetu, tak s jistotou prostě je to uříznutý. To už se opakuje po několikáté, takže bych řekl, že to nemůže být prostě náhoda. Mm-hmm. Náhoda. To je prostě úmysl. No a to je asi za všechno, co jsem vám chtěl říct, aby se s tím počítal, teda, že opravdu někdy to prostě přeruší. Ano, a když ale... já třeba prosím? Já jenom říkám, že jsem to už říkal, že nevím, jestli to dělá zrovna Aeronet, to nevím, může to dělat provider, ale je na to jedno velice dobré řešení. Existuje asi za 2900 internetové rádio, který je poslouchá úplně z jiných vysílačů, které nejsou možné rušit. A tam, aspoň podle posluchačů, kteří tyto rádia mají, Za prvé tam je lepší zvuk a za druhé absolutně bez rušení, protože i ty lokální rušitelé, kteří to můžou rušit, tak tam se nedostanou. Aha. No já mám signál přes UPC, že jo? Takže to považuji to prostě, že to dělají schválně. Je to možné, ano. A ještě jsem chtěl říct, že volá Josef Středočech. Jo, děkujeme. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Takže ano, to znova opakuji, je to, může to být i tímhletím, že je to rušené, napadané na různých providech, protože u nás už se jim to nedaří. My to tady máme ošetřené. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapa. Bohužel již nějakou dobu se mi v archivu nezobrazuje záznam vašeho skvělého autorského čtení Ten klukovský svět, který jsem si rád pouštěl jako relax. Dělám na to, si nestihrám naživo. Děkuji, Honza, Český ráj. Takže, pane Honzo, já se na to zeptám. Nevím, já archiv nedělám. Nevím. Zeptám se na to, pak to příští týden řeknu. Další SMS-ka. Dobrý podvečer, vážený pane Vladimíre. I já chci popřát hodně zdraví a abyste nám ještě dlouho mohl přinášet vlastenství v vašem vysílání. Výpadky jsou četné i v Pardubicích, i přes velmi rychlé a stabilní připojení. K tomu, jak se VK zamotává do informací kolem sebe sama, asi nezná výhodu mluvit pravdu, která spočívá v tom, že si člověk nemusí pamatovat, co kdy kde lhal. Se srdečným pozdravem Jirka Pardubic. Máte pravdu, pane Jirko. Další SMS-ka. Vážený pane Vladimíre, Čaputová je sluníčkářka a vítačka migrantů. Bůh ochraňuj Slovensko. Marie. Ano, přesně tak. Bůh ochraňuj Slovensko. Pane Kapale, bohužel Volnému jeho skvadře se dostalo slyšení u Svobodného vysílače dnes v 19 hodin. Václav z Plzně. Pane Václave, já vím. Dostala se ta informace už ke mně a předtím, než skončím, protože budu se potřebovat spojit s panem Valenčíkem, budeme to dělat po telefonu, tak jednu věc. Veškeré tyto pořady, které dělá Jirásek, Vítek Jirásek, tak jsou předtočené a upravované. Nemá posluchač možnost
tam zavolat a reagovat na rozdíl od všech pořadů na Svobodném rádiu, kde i každý pořad z hosty je interaktivní. To znamená, můžete volat. Když tady byl pořad s paní Dluhošovou, tak volali taky příznivci pana Volného. Mají na to právo. Ale na Svobodném vysílači a konkrétně u pana Vítka Jiráska ten pořad je předtočen, počítám tak 10 dní dopředu, velice pečlivě sestříhán a opraven a potom puštěn. A já se to tak, že se navrčí nějaké otázky dopředu bez znalosti souvislostí. Zkrátka a dobře, podívejte se na tu demokratičnost vysílání těchto pořadů Vítka Jiráska. Tam zkrátka demokracie není, protože se mu nehodí do krámu. Tam se to předtočí a ty poslouchej hodinu nebo dvě, nebo já nevím jak dlouho, a nemáte posluchači šanci tam zavolat. Na tyto pořady ne. Takže k tomu jenom asi toto. Tak, tady vidíte, Martin Praha píše, dobrý večer, pane Kapale, poslouchám přes stream v Německu a vše je v naprostém pořádku. Díky za vaše pořady. Volím SPD a nikdo mě neodradí. Martin Praha. Pane Martine, to je správné. Já vám moc fandím, že jste vytrvalí a právě to mají Italové a chybí to nám, Čechům. Takže tady UPC to ruší. Tak jsou útoky na UPCčko. Je to možné. Tak vážení přátelé, protože 6:45, já se omlouvám, ještě mi tady chyběly jedna SMSka, ale já už musím končit, protože já se musím po telefonu spojit s panem Valenčíkem, se kterým budeme právě mimo jiné řešit i problém, nebo problém, jeho analýza by mě zajímala slovenských voleb. Ale protože to je po telefonu, protože panu Valenčíkovi blbne Skype, tak nemůžete volat, ale píšte SMSky na telefon do studia Beta, ve druhé části pořadu toho zodpoví pan Valenčík, na telefonu 731 720 756. A my budeme připovídat po telefonu, takže jenom dotazy po SMS-kách. Tak a teď se s vámi do 19. hodiny rozloučím a jdu volat pana Valenčíka, abychom se domluvili.